Zdravičko, dámy a pánové, ženská, kterou už jsem nemohl najít, jsem, jak jistě vidíte, našel a právě proto kvůli ní jsem hledal právě tulipány. Jenže proč, to zjistíte, nicméně jdeme na to. Buď zdrav, pocestný. První vlídná slova, která jsem tady slyšel. Mám ráda pocestné, jeden mi kdysi přinesl květy. Přesně tak a právě proto jsem právě hledal ty tulipány a jo, jedna z těch důležitých záležitostí v této hře, to jako rozhodně. Když jsem naposledy dostala tulipány, řekl mi můj milovaný, že jsem nejkrásnější. Připadám ti přitažlivá? Rozhodně. Pojďme najít nějaké místo, které se bude ke tvé kráse víc hodit. Jop. Samozřejmě během zaklínače dokážeme sbírat takovéto karty a těch karet tady najdeme sakra hodně. Tohle rozhodně nebyla jediná. Dobrá tedy, takže máme zde samozřejmě ještě spoustu úkolů, které máme samozřejmě ještě muset udělat. Takže, jasně, postava, samozřejmě tu kartu si můžeme kdykoliv zobrazit, ale já ji teď už zobrazovat nebudu. Dobrá. Koukneme se na to, samozřejmě máme tady ještě rav kostky, což je velice důležité, jelikož s kostkama toho můžeme ještě celkem dost udělat. A za druhé, máme tady doslova ještě dost zakázek na bargesty, ghouly a utopence. A ty utopence, jo, tyhle ty utopence parchanty budeme muset tak trochu všechny pozabíjet, už jen kvůli tomu, že tyhle ty zmetci se jen a pouze objevují právě okolo vody, neboli na pobřeží, něco na ten způsob a navíc k tomu právě se celkem váže jeden pěkný úkol přímo s jistou hlavní osobou. Mám pocit, že se jmenovala, kde pak to máme, já se na to musím podívat. Salamandra to není, já jasně, s Harenem. Jistý Haren má totiž takový pěkný úkol a to ten, že mu tak trochu někdo záškodničí přímo s jeho zbožím. A kdo jiný by to mohl být než nějaký dementní samozřejmě utopenci, takže půjdeme přímo za ním, protože ten úkol si rozhodně nesmíme nechat ujít. No, stejnak, ten úkol nemůžeme si nechat ujít už jen kvůli tomu, že je to hlavní dějová linka, takže tak nebo tak by se na něj musel jít, ale tamhle ho máme, jo, jasně, už ho přímo vidíme. Navíc s ním jdou zahrát i daný kostky, což máme dva v jednom a navíc jedná se o to, že ty utopenci se vyskytují zde na tomto pobřeží jen a pouze v noci. Takže zároveň s tím uděláme i kapličky, takže všechno naprosto dokonale propočítaný. Hrene, jsem škoda, to jak je namakaný, a nám ani nejdu vidět svaly, jak kdo ví, třeba jsme namakanější než on. Vítám. Což silně pochybuju, kjura dá. Haren Brock, obchodník a zprostředkovatel. Co tě k nám přivádí, zaklínači? To záleží na tom, co můžeš nabídnout. Posílá tě velebný pán? Rozhodně, teda, samozřejmě. Samozřejmě. Čím to bude, že ti nevěřím ani půl slova? Tak si nevěř, ty vole, ani houby, ukáže mu ten prsten. Special prsten věčného ohně, který jsme dostali od velebného pána. Rozhodně dobrý. Symbol věčného ohně. To ti musel dát velebný pán. To rozhodně dal. Posílá mě velebný. Údajně potřebuješ pomoc zaklínače. To jo. V noci vylézají z vody nemrtví a od vody táhne taková zima, že jde mráz po zádech. Pomoz mi, pane. Dobře ti zaplatím. No jak dobře, haha, 200 orénů, no jo. Pomůžu ti za 200 orénů, ale navíc mi povíš něco o salamandře. Slyšel jsem, že hledáš salamandru, čili že hledáš potíže. No co, je to tvůj problém, domluveno. Zatracení nemrtví, děsí mi zákazníky a ničí mi bedny. Zrovna tohle je cenná zásilka pro zvláštního zákazníka. No jasně, jak jinak. Kdeže najdu ty utopence? Jak kde? Na břehu, ne? Posetmění vylézají z vody. Aha. Zaklínači. Cupak. No jo, úplně v pohodě. Našli jsme nějaký určitý kostky, aby jsme si s tebou taky totiž trochu mohli porogemblit a vydělat prachy možná. Našel jsem zvláštní kostky. Vypadají jako trpasličí. Kuš, schovej to. Chceš nás dostat do maléru? Nedělej svatého. To máš na skladě tolik kontrabandu, že se bojíš šťáry. Put sebezáchovy. Snažím se nevyčnívat. Velebný pán Fura tuhle hru nesnáší. Takže víš, oč jde. Fakt jmenuje Fura? Kurva drát. Je vidět, že je to dílo nelidí a páchne hazardem. Zeptej se na to nějakého trpaslíka.
Víš na to, já už jsem se zeptal tak trochu Zoltana, na našeho velmi dávného kámoše a rozhodně i přítomného. Posílá mě Zoltan. Už do toho zatáhl i tebe? Zmrt jeden zatracen. Nemáš tušení, do čeho ses zapletl. Je to horší než Fistech. Uklidni se. Hraju jen, když se mi chce. To říká každý. Tak co, dáme partii? Jo, jasně, prej, horší než Fistech. A zase, že to je kurevská pravda, tak jo, rozhodně dáme jednu partičku. Na nejvyšší sázky. 3 litry, teda 3 kilča a dáme. Pohodička, házím, nevím. Potřebujeme kostky. To je jako Fistech. A? Dvě dvojkečky, máme dva páry, to je, ty krásno, to je celkem na nic. Ale no tak, chce to vyšší sázky, on nemá nic, já mám pár. Vysoký sázky, lezeme rozhodně na ty nejvyšší možné sázky. On nic nemá, já mám jenom dva páry, no dvě dvojky, takzvaně řečeno, třeba tam padne trojka. Trojce, prosím pěkně, troječka. Ať mám další dvojku. Do piči, ale mám dvě dvojce, aspoň že tak, no, jak je to v pohodě, ale on nemá nic. Ale může chytnout taky nejvyšší možnou. Co má, do prdele. On chytl prostě trojci. A jedna, furt je to první kolo. Musíme vyhrát teď dvě. Jinak možnost není, že jsou vysoký sázky, do píči stovka. Dobrý, vypadá to na mě zase jenom dvojice, ty vole, to je v prdeli. Ale já potřebuji chytnout nějakou dobrou trojici, šestku, jednu jedinou šestku, on má úplně to samý, ty vole. Ona úplně, tak jo, budeme stát, hele, hezky při zemi, už nás celkem obral o celkem dost slušný záležitosti, takže nechce, aby nás obral taky úplně u všechno. Tak, prosím, šestka, šestička, do píči, zase jen dva páry, kurva drát. Ale jemu padne jedna jediná šestka, jsme v prdeli. A mám dva páry a já jsem zvítězil díky tomu, že jsem měl vyšší druhý pár. Díky bohu. Tak a teď ty kráso, teď se rozhodne. Rozhodne se a máme to. A trojec, máme trojce. Já, tak to je hodně dobrý. Kurva, on má taky, ale má vyšší pár. On má vyšší. Mám pětky, on má šestky, do prdele. Pokud nechytnu čtyřici, čtverici nebo pětici, tak jsme v píči. Tak jo. Já úplně nechci pětkrát dávat ty prachy. Kurva. Tak jo, tak sázka, co se dá dělat, ty vole. Tak a teď mi přejte štěstí. Prosím, pětku. Kurva. Do prdele, ne. Do prdele. To je v prdeli. To je 126 orénů. 126 orénů. Já ty prachy potřebuju do prdele. Tak jinak, jak já si to trošku jinak pořeším, tohoto část. Tak tohle si nenechám líbit. Musel jsem to loadnout a teď už ho totálně porazím. Doufám, že jo, ty krása, protože pokud ne, budu v prdeli. Tak samozřejmě nejvyšší možné sástky, jedem na to. Ty teď zařeš, kámo, tohle si to v žádném případě nenechám strpění. Takhle počká, máme tu jeden pár, to jsme v pohodě celkem. Pořád v klidu, ale furt je to jednička do prdele, on má taky pár. Ale on má čtyřky, do píči, tak to dávno v žádném případě. Sice jsem dal 30 korun, ale ty vole, teda orénu, kurva, teda jsem furt v těch korunách. Prda, taky to je celkem na houby. To je strašně divný, ty světla jsou se strašně zasekaný. A i když se to neseká vůbec. A uvidíme, jako jo, občas se to sekne, ale do prdele, že by to bylo zaž takový problém. Kostky se hejbou naprosto normálně. OK, zvítězil jsem, to je v pohodě, tak to je první kolo pro mě. Druhé kolo musím ještě vyhrát, ještě poslední kolo. Prosím pěkně, no prdele, počkej, to má. OK, to je v prdeli, ale počkej, ne, jsme v pohodě. Velká postupka, kurva drát, já jsem to vůbec neviděl. Jdeme na nejvyšší, kámo, nejvyšší možný. Jo. On to doslova dodinul. Hovado jeden, máme to. Let's go. Bezva, ta knížka, máš tady knížku proti nelidem? Ký rasista, to je hovado. Tak jo, kámo, máš tady ještě něco? Jašiš Maria, malinová šťába. Ale kravské mléko by šlo prodat, takže beru všecko. Kdokoliv může prodávat, ale ty vizičky, ale právě třeba chleba, nebo co má zase s těma vlasama do prdele? Je v prdeli, fakt že jo. Tak právě všecko tady jde prakticky prodat. A to jsem tak moc rád, že jde všecko tak moc prodat, protože když můžu dojít do hospody a prodat chleba, to jaký teleporty dělá ten Haren. Já se ani ptát nebudu, ty vole, tohle je v prdeli. Dobrá. Já si tu zapálím ohniště, ať si to hezky teleportne, hlavně přesuneme čas do půlnoci, nejlépe. Takových 10 hodin meditace, každému prospěje, proč ne.
Ono, jedná se o to, že v noci právě půjdeme po těch dementních utopencích a jo, ono tak bude trochu tma, ale snad bude co si vidět. Tak trochu jsem za kamerou našel jistou záležitost, jelikož jsem našel tak trochu pochodeň, takže by se měli takzvaně v pohodě být. Teda, snad jo, no ne úplně, jako je to v prdeli pořád, jelikož ty utopence tak nebo tak budu muset sundat, takže to hnedka odložím, asi tak. No, no, počkej, utopenci jsou zmrdi, kteří jsou strašně rychlí, takže budu muset fungovat strašně rychlým stylem. Ale jich je víc, tak musím jít skupinovej, tak pojďte vy hovada. Všechny vás tady zakrátím hezky. Uhohoho, to jak je krájem, no jo. Sice teď nekrájem takovým způsobem, jako kdybych měl stříbrný meč, ale pořád je to dostatečně velká úroveň. Pojď vole, no. Takže očka, ještě vás musím tak trochu vybrat, protože mám tak trochu i zakázku na vaše mozky, já nevím, jak to vlastně s těma utopencema, ukažte mi to, já to potřebuji vidět, je jasný, že jo. Jo, mozky, přesně tak. Tak to máme jeden, dva, a hnedka je ten třetí, čekej, kde pak máme ty třetí, jasně, tady hnedka máme třetí, doslova u sebe mají i orény. To se mi líbí, celkem v pohodě, ty krásu, 6 orénů, tak je to správně. Tak, tady má to jeho zboží, to je v pohodě, kde jsou další utopenci? Já myslel, že jich tady má být tak trochu víc. No, tady jich víc zase až tak úplně není, no to je jedno. A tady máme zmrda, já jsem si říkal, že tady nemůže být jen a pouze pár utopenců. Ale plus jeden? Jo, jaký velký problém. Tá, doslova jich sem přichází taková hovada. Kud se na to, kolik jich tady opičí? Možná budu potřebovat právě i vaštovku, zatím ne, moc mi neobírají, takže zatím poje. Takhle ve třech, jo? Takový gangbang na zaklínače? Problém? Ten dostane, ty dostanu! Ale ten skupinový styl je tak extrémně mocný. On v některých případech právě lépe spíš funguje ten silný styl. Cožky, co to? A jo, elfové. Kedmil Havkaran. Buď zdrav. Zar? Nuanduane Esevarten. Nás nezastrašíš, zaklínači. Kde je Harrenbrook? Já jsem se ani nesnažil vás zastrašit. Zdělal nám nějakou havekářskou specialitu. Klid. Harren se o tobě nezmínil. Pronásledoval jsem utopence. Vartleknan, ty nejsi Aen Sedha, ale nejsi ani žádný špinavý Doan. Nejsi náš nepřítel, takže nám vydej své zbraně a můžeš odejít v míru. Zboží patří Harrenovi, je mi líto, Aen Sedha, ale nesahej na ty bedny. Poslouchej pozorně, Vaktern. Náš oddíl čítá 20 elfů. Naše bratry sužuje nákaza a hlad. V těchto bednách je jídlo, léky a zbraně. My je potřebujeme, ale nemůžeme se u vizimských hradeb ukazovat každý den. Chápu, kam míříš. No, my nemáme na výběr, ale ty ano. No tak takhle, ty chceš, abys si vzal všechny tyhle ty pěkný bedínky za tebou, jo? Zbraně, léky, váš oddíl 20 lidí. Kamaráde, lituju, ale to není tvoje. Lituju. Pracuju pro Harrena. Havekárské speciality musíš hledat jinde. To chceš zemřít pro ty nenažrané Doany? Vždyť k ním nepatříš. Jedno, kámo. To je jedno. Nesahej na ty bedny. Zabijeme tě a hned potom Harrena. Jako varování pro všechny zrádce z Parle. No to určitě, kámo, ty tady zařveš tak nebo tak. A trpaslík zrovna k tomu, tak to bude hnedka skupinový styl. Všichni tu zařvete a je mi jedno, jestli tyhle ty potřebujete nebo nepotřebujete, do prdele. Mám hnedka půlku životu, to je v prdeli. Kurva drát, on je zabije možná. Ne, v žádném případě, to se mu nepodaří. Pojď vole, trpaslíku, kam si myslíš, že lezeš? Počkej, cože? Neříkal náhodou, že oddíl čítá 20 lidí nebo 25, já už teď úplně nevím ty čísla. Píči. No, to určitě. A tamhle další zmrt, on se vám po mně střílí. Ne, kámo, ty si o mě absolutně nestarej. Piči, ten brachan mě dostala možná zabije. Kurva, to je zmrt. Ukaž se, mám tu lepší záležitosti. Jo. Bořádný art na tebe, ještě jeden. Pojď. Jo. Dokončovačka, to jsou jen tři? Jak jako 20? Já, počkej, to jsou 4, koukám, další cápek dostala tamhle. Nestřílej po mně, ty svině. Kurva, trátlo to fakt, že jo? Běhat jen proto, že mají nějaký dementní luky. Fakt, že jo, tohle je na huby, ale ubíráme jim celkem slušně, máme dávají jim bolest. Fakt jenom 4? To určitě nějaký počty, zdá se, že s tím taky úplně nemusí. Temerská železná díka, to se mi možná hodí. Píči, ale já mám přece ten, jak se tomu říká, já mám... Jak se tomu vlastně říká? A to je jedno, jednoduše mám, ten pochodeň mám, to je důležitý. 6 orénů, jasně, máte 6 orénů, no to je dobrý, ta další díka.
To je temerský železný meč, ten bych si možná rád celkem vzal, už jen kvůli tomu, že tady ta sekera je tak trochu určitě horší, ne? A když se vezmu meč, teoreticky by mohl být prodatelný za trošku větší částku, no jo, to bude celkem dobrý, já takhle potkám někoho, komu to teda prodám. A to je všechno, kde byl ten trpaslík, tady jo máme. Že to je švestka, aha, borůvka, to jo, už jsem si koukou říkal, že to je nějaká švestka nebo tak něco. Vypadá to fakt jako švestka, ale ono to je spíš borůvka, fakt divný. Tak, ještě dalšího utopence, jo, dva orény si nemůžu nechat jen tak obejít, teda ujít. Další utopenec, ty vole, kde jsem všude zabíjel ty skojatel, ještě jeden vlastně přímo tady, jasně, jasně. Já jsem si říkal, že jsem tady ještě někoho sejmul. Šest orénů, to tady nemůžu jen tak nechat ležet na zemi. Tyhle, to kolik krys tady do prdele je? To je krys jako nasráno. Já se nemůžu ani divit, že ten mor do prdele tady je, když úplně všichni jsou v píči tady z toho. Já to rychle uložím a lezeme za Harrenem. Tyhle má kámo, měl jsi tam elfy, že tom? Chrápe, no jasně, že chrápe. Zaklínači. Star, jak je? A jasně, utopence jsou hotovi. Pozabíjel jsem utopence a potkal jsem přitom elfy. Elfy? Jaké elfy? Žádné elfy neznám. Čekali na tebe. Co jsou zač? To jsou skojatel. Bledka o nich ví. Mladí nelidé bojující za svobodu. Mohli by mě za to pověsit, ale jestli mě udáš, pověsí tě taky. O to se postarám. Budu mlčet. Když je to tak nebezpečné, proč s nimi obchoduješ? Musím si nějak vydělávat na živobytí. Tak či tak úkol jsem splnil. Takže je mé zboží v bezpečí? Podcenil jsem tě, zaklínači. A jen tak mimochodem, co ti elfové? Trošku jsme se nepohodli. Je po nich. Zabil jsi je? Určitě mi chtěli pobrat zboží, takže přijdou další. No co, svedeme to na utopence. No jasně, utopenci všechno zvládnou. Zaplať mi a pověs mi o salamandře. Salamandra vybírá od vesničanů poplatky. A kdo nezaplatí, propadne hrdlem nebo ho navštíví červený kohout. A tvé peníze jsou tady. Kde je najdu? Zeptej se velebníčka. Co se mě týče, nevadilo by mi, kdyby si vyřídil. Zbohem. Jo, takže pohoda, Harrene, 200 orénů, nová úroveň, já jsem velice rád, já jsem celkem spokojený, když to tak vezmu. Tak, jelikož máme v pořad ještě celkem tmu, takže bychom mohli rovnou ještě vyřídit samotné záležitosti ohledně, no, těch kapliček, což nám právě udělal nám to právě velebný pán, já ještě cvaknu jich rychle vlaštovku, jelikož mám půlku životu a s tak polovinou HP nechci úplně fungovat. Kurva drá, tak tohle ne. Skurvená bestie, Belargesti, ty zmrdi. Ona tady je? No dobrý, už tu není. Ty jsi měl takovém štěstí, ta svině doslova tady fakt byla. A pojďte vy, hovada. Skupinový styl doslova na vás čeká. Ty vole, všichni tu zařvete. Ten skupinový styl je strašně OP, abych ho měl tak trochu určitě více promaxovat a takový je záležitosti. Tak, dejte mi vaše lepky, jelikož vaše lepky jsou velmi důležité. Hlavně, nesmím zapomenout tady tu jednu právě lepku Bargesta, nechat si v inventáři, protože pokud si ji zapomenu tady a nepůjdu s ní do druhé kapitoly, budu pak extrémně v prdeli, jelikož pak nedostanu tu poslední sekačku a to je v píči pak. Já na ní nesmím fakt zapomenout, to je fakt jako důležité, velmi důležitá záležitost, protože on pak je tam ve vizimě právě jeden trpaslík, který právě vykupuje všechny zuby a tak něco a kvůli tomu právě, tady jedná se o lepku právě Bargesta, tak právě on si vezme ten právě zub až na to, že právě jednak v dalších kampaních právě tyhle ty Bargesti už nejsou, takže pokud ji nevezmete tady, jste pak v prdeli, ale kompletně. Dobrá, kde máme tu kapličku? Doufám, že by měla být hnedka vedle, jelikož co si pamatuju, jedna kaplička by měla být ve prostředku téhle ty vesnice. Já, vzteklý pes. Jo, pejskové, já si pamatuju, že pak ještě v průběhu toho všeho zabijím, ale vůbec není už proč. A to je jedno, tady mám jednu kapličku. Prdele, jaký Bargesta se, ty vole. Co tady dělají furt ty Bargesti? Jo, jasně, že jo, oni nechtějí ty záležitosti, jo, oni nechcete, aby tady byl kompletně nejlepší oheň ze všech, jo? Ale i když já to taky nemusím. Kde seš? Jo, dobrý, on vlastně umřel kvůli skupinovému stylu, tak to vás klidně nechám tady přemýšlet. Tak, jdeme na to, máme nějaký ty svíčky, jak to tam teďka zapálíme? Správně, tak se na to musí. Dobrá. To by měla být jedna kaplička, zbývá jich, kolik jich vlastně má být, ono to tady někde vlastně je určený, kde tak je ten úkol. To jo, to by mělo být 5 kapličkách, tak to půjde. Další Bargesti?
Protože to kolik bargestů tady ještě musíme potkat. Jak jinak, tak vypadá to, že asi ještě opravdu velmi spoustu, protože oni si prostě nedají říct, ta bestie tady fakt je, to má všecko pod palcem, tak moc pod palcem. Počká, oni dávají vidlem, vidlema? Dupíči, Geralte, utíkej, Geralt nemá rád tak trochu vidle. Zabij to, dělej, zabij to. Jo, oni umlátili, lol, do prdele, ne. Oni jdou po mně i doslova vesničané, nechte mě do piči, pejte, já vás nechci zabít. Vesničany necháme na pokoji, já rozhodně jim nechci ubližovat, do prdele, já jsem na ně zaútočil. Já jsem na ně nechtěl zaútočit. Tohle to byla mailka. Dobrý? V pohodě, vypadá to, že jsem v pohodě, ale vysoce pravděpodobně po mně zase nějakým způsobem půjdou. Tá, pojďte vyhovada, totálně vás tady seřežu. Největším možným způsobem, jo, jak se na vás musí. Jsi jen dva? Vždycky vás tady bylo trošku víc. Ale tady byl fakt jenom a pouze dva? To hovada, fakt, že jo. Tak, ale potřebuji vás kompletně vybrat, jelikož co to vlastně je? Toto? Jo, jasně, pach smrti, teda prach smrti, kurat rád prej pach. Prach, dementní záležitosti. Tak další, to je druhá kaplička, takže ještě nám zbývají tři kapličky, které máme ještě osvítit. Možná bych chtěl ještě, když tady jsme takhle vedle právě mistra lovčího, tak by za ním měl možná tak trochu zaskočit. Jelikož, co si pamatuju, tak doslova on vykupuje nějakým způsobem právě ještě utopence, mám pocit. Jako sám o sobě, a doslova i velebný pan, ten taky doslova taky podle mě vykupuje teda ty záležitosti. Možná bych to měl právě prubnout. Čekej, to je ghoul? Ghoul? Tady dělají gůlové, tak ho kuchneme. A doslova i bargesti. Tak jo, no, já si s nima rádi poradím si s nima, jelikož tady ty hovada rozhodně nesmí jen tak nechat být a toho gůla potřebně celkem zajímá, jelikož bych ho chtěl tak trochu kuchnout. Jo, lezím rovnou za ním. Jo, jelikož co si pamatuju, tak já jsem doslova ještě za kamerou koupil nějaké knížky. A tak trochu jsem si pročetl literaturu právě ohledně veškerých monster. A jeden z těch monster, o kterých jsem právě četl, by měl být právě i gůl. A mám pocit, že Colkstein chtěl gůlí, mám pocit, že gůlí krev nebo tak něco? Hej, gůle, ukaž se, guloš. Na toho potřebujeme silný styl, koč, kámo. Ano, ty vole, máš životu trošku víc než ostatní parchanti. Někde tady doslova by měla být i dostá, měla by tady být i jedna krypta, ve který je fakt obrovský gůl. A toho parchanta by se měli tak trochu rozsekat, protože za něj je, no rozhodně, toho musím sundat taky, protože z něj je právě trofej. Tak, počkej, půjde vybrat? Doufám, že nějaké ostatky budou. Vypadá to, že žádný ostatky z něj nejsou, jakže možná gůla fakt nemám. Možná bych měl někoho ještě najít, jelikož z gůlu fakt má něco padat. Kurva drát, potřebuji knížky, já už své knížky nemám. Možná bych se měl podívat k tomu cápkovi, jestli nemá náhodou nějaký další knížečky. Třeba tam půjde gůl. Proč je to kolika za bargesty, to je tři? Tři klasicky parchanti, tak pojďte hezky ke mně. Skupinový styl? Yep. Rychle na vás. Přesně tak se na ně musí. Tak, jdeme hnedka tam hodíme ten oheň. Fakt je to, podle mě to je naprosto normální oheň. Prej, věčný oheň. Kdyby byl věčný, tak nikdy v životě nevyhasne. A to můžu úplně v klidu tady s tím tam mít a v pohodě, ale ne, on se nejedná o naprosto věčný oheň. Jo, tady máme mistra lovčího, já hnedka za ním skočím. Kaplička věčného ohně. Ty vole, zase bargest. Já nevím proč. Ale ty bargesti jsou fakt ve většině případech hodně jakože otravní, spíš je řečeno, protože oni vás furt pronásledujou. A to je kvůli té bestii, ona tohoto zařídila celkem dost slušně. Tak, dobrý, to by měla být jedna hlava. Čkej, tady máme kámoše, já si hnedka za ním zaskočím. Zdar kámo, jak je? Vítej, zaklínači, jsem místní lovec. Buď zdrav. Divíš se, odkud tě znám? Ne, no to nevadí. Co potřebuješ? No já potřebuji hlavně to, že hledám nějakou práci. Hledám nějakou práci pro zaklínače. No když už jsi tady, povídá se, že na břehu jezera řádí nějaká příšera a požírá sedláky, kteří se vracejí pozdě domů. Možná se v kryptě usídlil ghoul. Nejdřív mi řekni, kolik za to dostanu. Vy zaklínači neděláte nic zadarmo. To rozhodně nic zadarmo. Zap tu potvoru, dones mi důkaz a já tě štědře odměním. Jak štědře? No já uvidíme, takže u jezera, jasně? Můžeš mi trochu popsat tu obludu od jezera? Vím jen to, že loví v noci u jezera a zabíjí lidi. Dobré vědět. Jak ta příšera z krypty vypadá?
Řekl bych, že to bude obyčejný ghůl, ale kdo ví, podívej se sám. Tohle nebude obyčejný ghůl, tohle to bude lepší verze. Prozradíš mi, kolik ti platí za utopence? Ne, je to mé obchodní tajemství. Dej pokoj, děláme přece stejnou práci. No, zdá se. Tak kolik tedy? To je různé, ale průměrně tak 80 oren. Za jedno? Já to věděl. Hned jsem tušil, že s těmi cenami není něco v pořádku. Klid, zaklínači. Takový pokrok. Jen zastaralí zaklínači ještě pracují za almužnu. A ještě mi nadávají do mutantů. Jaká práce, taková mzda. Co s tím chtěl říct? Ale nic. Prej nic, to určitě, kámo, to určitě. Pak skočíme za velebným pánem, jelikož ten má pro nás má taky za nějaký ty utopence právě prachy, takže pohodička. Tak, další bargesti, jak jinak. Všichni se spavněte, úplně všichni. Tady to jsou jenom dva. Poje, tentokrát to nejsou tři dementi. Já vás rychle sunám a teda ten moc, ty vole, ten parkan dostal nechtěl chcípnout. Tak teď už rozhodně je mrtvej. Důležité je, aby jsme z nich právě měli ty zkušenosti. Bez zkušeností by to bylo o ničem. Bez zkušenosti jsou velmi důležité. Tak, to je předposlední kaplička a u té poslední kapličky, pokud si pamatuju správně, by toho mělo být trošku víc, trošku extrémně víc. A jo, už to vidíte, přesně tak, ale máme tady ještě ghoula, pojď vole. Ghoul je přednější, ještě toho parchanta musíme kupnout, pojď vole. A? Ty vole, toho parchanta to nevyřídilo, to je v píči, tak ještě jednou. Tak, do píči. Jo? Jo! Propíchni mu to prdel, ty vole, no fakt nebyl je to prdel, ty vole. To je ghoul, já mu říkám, že jo, takže takhle to nefunguje. A ostatky, to je ono. A krev ghoula, to je důležitá věc. Jo, ale bude jich potřeba to jak trošku víc. Ty vole, to jich zmrdu. Slečna Vesna má nezvané hosty. Buď trochu drsný. Ty jsi nějak divoká. No jo, tak tady si to rozhodně uložím a jdeme za těma zmrdama. Nechte ji na pokoj! Kam zdraji! Větka jsem přišel! Pomoc! Zaklínači! Jdi do hajzlu, tady nejsou žádný potvory! Nesouboj se zaklínačem, nemáš koule, co? Drž ho, Boděvko, teď právě nemají už zdraji, vole! Pořádný koule! Prý, jak vypadají pořádný koule, to jo, vole! Jenže ty o ně brzo přijdeš. Ale kde jsou, kurva? Oni zdraj doslova odsud, protože se bojí zaklínače. Hej, zůstaňte tady, já s váma ještě nezkončil, kurva. Zabij ho. A oni jsou v baráku, nebo kurva kam zašli. Oni fakt zdrhnuli úplně všichni? No tak jo, no, proč ne, já s nima jako nepotřebuji mít žádný opletačky, já si je prostě vyndám, ale v pohodě. Oni jsou určitě v tom baráku, já hnedka za nima zaskočím, to jsou zmrdi totiž. Tak, tak, ale počkej, popovídáme se tady. Tady neskákej, kurva drát. Pomůžeš mi? Musím se dostat domů. Oni fakt zdrnuli, jo, tak jo, no, tak jo, samozřejmě pomůžu. Samozřejmě. Rozhodně tě pošlu domů, teda počkej, já se tady rychle uložím. Já půjdu ještě do toho baráku, jakož ty smrdí určitě zašli sem. Aha, on tady nikdo není. Tak jo, no, tak pohodne, já se tady ještě rychle vyberu nějaký záležitosti a zdráme, kdeme jí samozřejmě odvést domů. Tak, kde se ženská? Tady. Tak pojď, jdeme. Musím tě odvést domů, znamená, že musíme jít kompletně celou cestu až, no až domů, to je vše naprosto normální. Kurva drát Bargest, zdraj, zdraj, to píči těch tady bude. To jo, tak jo, tak jo, musím rychle sundat to, to je v prdeli. Nechybí ty hovado, nezabíjej, no a pak to nepůjde, no prdele, musíme jít držet, musíme ji hlavně chránit, jinak čí možnost není. Já Bargesty se můžu totálně vykašlat, jelikož no, nebo já ještě vyberu, jelikož tyto lepky jsou velmi důležité, já je fakt potřebuju. Pak si ještě nějakým způsobem musím trošku no, tak trošku je pak budu muset vybrat, teda nechat si jednu alespoň. Dobrý, jdeš? Máme kapličku, kurci, tu kapličku vlastně, do píči, ta kaplička tam ještě není. A jedno, lezeme zpátky, tu kapličku musím zapálit, bez kapličky to rozhodně nepůjde, musíme jít. Píči, já jsem zapomněl jsem na věčný oheň. Kaplička, do prdele. Jedno, dem. Tady to máme hnedka jednu jedinou kapličku, když to máme rovnou takhle při sobě. Skurvený Bargest zase. Pojď vole, tady máme tu ženskou. Dělej, zabij ho. Já vidíš, jde to naprosto v pořádku.
My pak máme další bargesta, jasně že jo, ten zmetek dostala obíhá celý barák, aby nějakým způsobem mě vyřídil, jo? Problém? Jo, on zautočí na poutníka. Jsi sundal, kurva, teda to je hezký pejsek. Aspoň z něj budu mít nějaký řádný zážitosti, jelikož já zabíjet lidi nemůžu. Pojde vesno? Jo, ta je v klidu. Pustně. Dobrý. Co z něj máme, z poutníka? Orenia, kuřátko, no vidíš. A jsme na prostém pořádku, s kurvaným kuřetem. Poslední kaplička je mega daleko, no jasně že, prostě v klidu. Dobrý, to měl být další bargest, já ho ještě rychle proberu, jelikož mě můžou být i spoustu dalších zážitostí. Já vím, ženská, já vím. Tak, kde pak máme tu poslední kapličku, měla by být už celkem blízko, jo, tady rovnou máme. Pak jednka odneseme domů, spíš ji odvedeme domů a budeme naprosto fit. Ty vole, to tři parchanti, rychle, musíme sundat, co možná nejrychleji, nebo mi zabijou ženskou. Ty vole, dobrý, to vyšlo celkem rychle, jsem celkem rád, protože jinak by ji zabili. Tak. V pohodě, rychle si tady ještě probereme zážitosti, kompletně všechny, do prdele to kolik ještě. Čtvrtý bargest, vždycky byly tři, ale až teď dali dostovat čtvrtýho zmrda. No tak, co se dá dělat, dobrý. Všichni? Já je chci ještě rychle probrat, jelikož ty lepky se fakt hodí. Dobrý, ještě dokonce zubiska, ty se taky hodí, vesno, co tu díku furt? Hele, klid, v pohodě, jo? Tady máš... Jo, tady má, tady to je hotový. Tak, to je kaplička, na prostém pořádku, teď ještě tu ženskou musíme dopravit domů, ne? Jasně, že jo, jsme daleko, do prdele. No tak jo, no, zkusíme to probnout Turima, ale třeba to půjde, já nevím, jestli to Turima fakt jde projít, ale... Tu piči, ale ty bargesti, oni ji můžou zabít. A to já nechci právě, do prdele, jak to je vlastně, ani si neukazují životy. V žádném případě, prostě žádný životy pro ní. Jak jinak, prostě v klidu. Tak, ukažte, tohoto potřebuju. Jdeme. To projdem, žádný problém. Doufám, že mi fakt po cestě nechcípne, když oni doslova, pokud projdeme třeba okolo psiska nebo okolo psa, ten pes nám chcípne, tak se stane to, že prostě jednoduše, no víte, jak to funguje, oni tak trochu povstanou bargesti. Já teď jdu zrovna okolo dementní zase vody a to znamená, že tady zase budou utopenci. Kurva drát, no to je jedno. No, občas právě je ten zaklínač se lehce sekne, jenom nevím, lehce se škubne nebo tak něco, ale jinak to běží celkem plynule, bych řekl, na pohodu. A doplněn dementní utopenci zase. Proč fakt chodím okolo té vody? Já se fakt nikdy nechápu, ale oni se spavnou, nevšímají si mě. Oni si mě nevšímají, takže já to jenom rychle oběhnu, úplně naprosto pořádku, jelikož tu ženskou doslova musím odevzdat neboli odnést, kruci, prostě odvést domů. A ona totiž za to, že uděláte tady ten skutek, by vám teoreticky měla být i vděčná. Teda skutečně doufám, protože pokud se tak nestane, bude to trošku fail, ale měla by to být v pohodě. Pak hnedka zajdeme samozřejmě zatím za velebným pánem, který bude velice zajímavý, už jen kvůli tomu, že my bychom měli být schopni právě z něj vytěžit trošku víc prachu než normálně. Tak ale počkat, tady to je ono, ne? Tady bys měla být doma. Předpokládám, že tady by měl, tady věčný, to je ten parchant. Čkej, vesno, pojď. Tady doma seš, ne? Někde. Někde tady, teda plus minus. Jo, to je ono. To je ono. No, jen běž, Geralte. Jsme tu. Jak ti to oplatím? No, uvidíme se ještě, ne? Uvidíme se ještě. Bydlím s babičkou. Nechtěla bych ji vyděsit. Co by jí mohlo vyděsit? Všecko, krom toho, kdybychom se spolu modlili. No, jasně. Ale znám jedno místo, jeden starý mlín. Tak, mlín. A tichý. Přesně tak. Ale lidé říkají, že tam straší. Duchové se neodváží rušit zaklínače. A ostatní se taky budou držet dál. Dobře. Setkáme se tam zítra po setmění. Ty přines víno a já vezmu nějaké jídlo. No jasně, že jo. Tak to je doslova záležitost, kterou budeme muset se tak trochu průbnout až v příští epizodě, protože aspoň vím, co budu dělat. Jelikož ono doslova na tom daném břehu vedle toho mlýna, doslova je právě i, jak se tomu říká vlastně, i ta zakázka na toho speciálního utopence, která by měla být,
Kde pak to máme? Jaký utopence to je? Máme si vyzvednout, jasně, to je vyzvednutí. A nic dalšího tady asi není, jasně, že jo, ještě Kolkstein, to chce ty krev guláš, na to, že mám jen jednu jedinou krev, do píči s tím. A jedno, prostě a jednoduše, máme tady někde, právě že na tom břehu je ta speciální ten utopenec nějaký. Mám pocit, to nebude utopenec, to bude trošku větší utopenec, jo, trošku jináčí sápek, ze kterého právě půjde vzít ty trofej, kterou pak můžeme právě odevzdat tomu mistru lovčímu, a to je právě úplně ta nejlepší zážitost. No jo. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.